Ahoj děti, podíváme se na násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 17, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Prohlédnu si tabulky a budu počítat. První tabulka. Činitel, činitel, součin. Co to je za názvy? Kam to patří? Už to vím, k násobení. Napíšu si to sem, násobení, značkou, znamenkem. Takže 9, 10 jsou činitelé, já budu počítat příklad 9 x 10, výsledek násobení, součin 9 x 10 rovná se 90. 4, 5, to jsou činitelé, 4 x 5 rovná se 20, součin těchto čísel je 20. Tak to byla ukázka tady. Jdeme do druhé tabulky. Sčítanec, sčítanec, součet. Je to jasné, to je sčítání, sčítanec. Takže 9, 10 jsou sčítance. 9 plus 10, výsledek sčítání. Nazýváme součet 9 plus 10 rovná se 19. 4, 5, takže 4 plus 5 rovná se 9 podíváme se na další tabulky. Dělenec, dělitel, podíl. Tady to jasně slyším. Dělenec, dělitel, dělení. Takže počítám příklad 40 děleno 4 rovná se výsledek dělení nazýváme podíl, takže podíl těchto čísel je 10 dalším sloupečku 45 děleno 5 je rovná se 9. Menšenec menšitel rozdíl, tak to je očítání. Jaký příklad budu počítat? Menšenec minus menšitel 40 minus 4 rovná se 30. 6, čili rozdíl těchto čísel je 36, 45, 5, čili 45 minus 5 rovná se 40. Takže jsme si připomněli názvy u násobení, udělení, usčítání, u odčítání a doplnili jsme v každé tabulce dva sloupečky na ukázku. Rozumíte? Tak se dejte do práce.